To mám televizi. Je, Minko, to Budeš v televizi? to ani nemusíme. Tak jo, tak dáme nějaký zkaz. My přejeme všem dobrým lidem vše dobré. To je takový univerzální dobrý, ne? Myslím si, že to nemůže nikomu blížit. To je dobrý. Všem dobrým lidem vše dobrý. Víc než dobrý. Na sladký, začínáme i pozitivně naladět. Ale já mám ty. To asi beru, že chce, ona je Danuše. pro mě je Dana, pro mě to Danka. Dano, když tě budu mít hodně rád, budu ti říkat Danko, ale jinak Dano. Dančík právě, to mám od vás. Tak jak se říkat paní Dančíku. Můžu vám říkat paní Dančíku. Jsme krásný, paní Dančíku. A Dano mi neříká slovo nikdo. Protože ona není Dana. Ani Mirek ti neříká Dano? Ani Mirek ti neříká Dano? Ani Mirek z České televize. Krásně točí. Já ne. Povídej, jak... Ne. Povídej trošku. Ne, já nemůžu. Nejde. Jaká budeš teta? Dobrá. A chtěla by si kluka nebo holku? Holku. A Žáničku? To už jednou žlázu, jak já mám vlastně tu nejlepší kamarádku, co se narodila. Aničku nebo Františka? Dokonce zátok, tak jsme spolu chodili. Já jsem normálně přišel k tomu holiči a byl jsem úplně hotový. A do dneška opravdu jsme nejlepší kamarádku. Ne! A co jí poradíš, až bude... Na mě jako dneska se nekoukej, jo, jako. Dneska se nepozerám. Ale já jsem měla Nestice. takováhle jsem Ty budeš babička. Povídej. No, já nevím, Velmi hezká. Já se budu červená, nechte to, kluci. Málo světla, takže... Já doufám, že budu babička hodná. Trošku umím šít, trošku umím plést a že něco jako pořídíme, naučit ti do výbavy, aby nebylo tak úplně bezprizorní jako. A důležitý je, jako, že ho budou mít všichni rádi, ne? To je nejdůležitější pro ten život. No to ne. Jak je důležité mít i Filipa. A teď řekni, chceš Aničku nebo Františka? Ale mně je to úplně jedno, hlavně, aby to bylo zdraví, aby to mělo všechno, co to má mít a to je nejdůležitější, jako. A no, kdyby to náhodou byl František a Anička, no, tak jako co se stane, no, tak budou dva na jednou, no. Akorát, že ty dva budou mít o trošku víc práce. No tiež. Jsme vo svetle. Kameraman musí povedať. Naozajčno. To je domáce video. Chceli by sme pozdraviť nevestu a túto kolegu. Sme veľmi radi, že to nakoniec všetko dobre dopadlo. A že to dopadne celý život, to bude dobré. Aj keď sme vlastne na svadbe Ale že to boli a musím neboli. pochválit. Koho? Dort. To jsi neměl. Ja som mal a ešte si dám. No je výborný, jako. Jako je dobrý. Si piekol? Ne, Zuzka. Zuzka. No niečo ti mám odkázať na video, chceš, aby som niečo povedal, niečo o živote? Já bych chcel povedať a dalej nebudu hovorit po slovensky, bo to neumím. Bo to neumím, to bylo trošku po ostravsky teda. Jako Ale chtěl jsem říct, že Hanička je nejluxusnější nevěsta na světě a že spolu strávíme celý život a budeme mít nádherného Františka 6. ledna se narodí, bude František a bude nejkrásnější. A co když to bude Anička? A když to bude Anička, tak bude Anička, ale až odpromuju, tak zas bude František. A k tomu neviem, čo povedať. Co to je? No, to skvělý. No není, já jsem měl chyby. Jsou tam noblesně vykoupil, Klube. Jsou tam hodně pravopisných chyby. To jako dáme na co. Skvělá. Jsem tady rozděl, jakože... Já miluju koně. Erotičný.
Bavíme se o Rusku a je to takový prostě... My pak говорим по-русски, jako... Чуть говорим по-русски. Здравствуй, Мирик. Здравствуй, Тха. Как дела? Как жизнь? Как дела? A tak jo, ne, to je Já už to neudržím. Co neudržíš? Pojď sem. Jsem Míra. Ten Míra, jo, jaký? Ho neznám vůbec. Ale... Ten stan je nejlepší. To je úžasný stan, to je úžasný. Je tam něco hezkého, no. To už ne, no, už je pozdě. Pokus se o to. Tady mám takovou hezkou věc, takovou hezkou mašličku. Jsem dostala od Zuzanky, tak to je hezká věc na téhle svatbě. A nemáš žízeň? To rozhodně ne. Hele, my jsme měli promluvit Romuškou. Ne, my jsme měli s Rakušem. Dobře, tak znovu. Já teď tím řízek, protože Jarda Pesl, můj oblíbený spolužák, mi dal řízek. Já jsem chtěla říct, že tahle svatba je příšerně nádherná. Je to za prvé krásná zahrada, krásný tatínek, maminka, tchýně, tchán, nevěsta, ženich, všechno je to tady strašně krásný. A já, kdybych chtěla mít svatbu, tak to udělám přesně na tomhle místě. Je tady výborné jídlo, je skvělá nevěsta, moc ji miluju, je skvělý ženich, moc ho miluju. Je tady výborná hudba, výborný pití a všechno je strašně krásný a moc to tady mám ráda. Moc vás všichni pozdravuju a chci, abyste byli strašně šťastní, abyste se vysrali na takový ty věci, jakože hádky. Abyste se vysrali na takový ty věci, jakože kdo bude hlídat dítě, kdo nebude hlídat dítě, kdo bude přebalovat, kdo nebude přebalovat. Já mám teďka dítě, takže to znám z vlastní zkušenosti. A abyste vychovali svoje dítě, ať už to bude František, Aneška, Eliška nebo Pepík, abyste ho měli rádi a abyste si nechali tenhle barák, nestěhovali se, nedej bože, do Ostravy, která je hnusná, příšerná, zamořená, odporná, abyste zůstali tady v přírodě na zahradě a sekali trávu, i když začnete sekat tady a než dojdete tam, tak tady to zase vyroste, to je úplně v pohodě. Takhle je to normálně v přírodě. A chtěla jsem říct, že vás strašně moc všechny miluju. Kačorko, tebe strašně moc, protože jsi mi strašně mockrát moc pomohla a moc tě miluju a tvýho muže taky a vzkazuju tvýmu muži, aby tě moc miloval a aby na tebe v životě nebyl zlý a ty na něho buď zlá, jak budeš chtít, protože chlap si to zaslouží. Přesně tak. A miluj svoje dítě a to je všecko. A miluj svoje rodiče. Protože oni si to taky zaslouží a krásně tě vychovali, protože jsi jedna krásná, slušná, vtipná, moudrá, inteligentní a překrásná holka. A moc tě mám ráda. Tatínko. To si najít, Baťo. Řekni mi něco hezkého. Nemám co říct. Ne, mě něco hezkého, na mě. Nemám tě ráda. Já to znám třeba jako 2 roky, ale jsem se zamiloval do toho. Já nevím, co jako. Pluto je planetou! Pluto je planetou! Pluto je planeta! Jistě, že planeta. Jak jsou kuřálku, ty ko... No samohoupeš, no.